Čau lidi, moje jméno je Vláďa, tady vítám u dalšího videa dneska, dámy a panové. Abych vás uvedl do situace, přišel ke mně můj kámoš Forgen, s kterým jsem teď trochu začal felit a řekl jsem si, že na něho zkusím takový prank, že někde nastavím kameru a řeknu mu, že můj manažer mi půjčil nějaký love a že je potřebuju nějak splatit. Napadlo mě, že můžu říct, že ten manažer za to všechno chce mýho kámoše, s kterým bude dělat nějaký techtle-mechtle a napadlo mě, že řeknu, že zrovna bych to chtěl to všechno potom Forgenovi. Každopádně, dámy a pánové, než začneme, tak to prosím vás, dokoukejte celý od začátku, protože já jsem, přišlo mi divný hned jako na to naskočit hned na začátku, jako hej, hned to, takže tam musela být ta dějová linka trochu jakoby delší, jo, proto tam mám celý nesestříhaný záběr, abyste věděli, jakoby jak to celý probíhalo, nechtěl jsem to useknout v půlce, aby tam hlavně jako někteří experti nepsali, jako kdo ví co. Takže dámy a pánové, jdeme na to. Mám si nějaké jídlo ještě. Už si dá tak nějakou kálku. Máš něco? Dobrýho? Vůbec, už ne. Tak mám tady ještě proteinovku. Ty vole. Já úplně nejsem takový ten. Má to nějakou příchuť jako? Ty vole, ty proteinovky jak tady. A tohle je jakoby bez toho. Bude. Ne, ty vole. Není. Vodu. Teďka normálně byli na Game of Thrones a úplně už to skončilo, už nebude ne, vůbec žádný já to vůbec nesleduju. Hru Trony nesleduješ? Ne, vůbec. Ty vole, co jsi ty za člověka, kámo? A Stranger Things? Jsi teďka představili, že 4. července mají být nová série, jestli třetí už. Bude moc popiči, si myslím. Vodu. Co ty jinak? Já to tyčinku asi nechci. Ne? Nechci, já mám na to panu zahrát, kdy proteinuješ blbosti. Že jo, pojďme. Já mám fukot a já se ho fukuju jako tape a... Běž. Já začím teď takový problém, víš? Jako fakt, jako raket, jako fakt problém. Ty vole, no raket. Kamaj, mám toho manažera, jak jsem ti říkal, toho staršího. A... Kolik mu je, tak 50, vole? 50 něco. Kolik? Tak to víš, ne? 52 snad. Kámo, jsem si od něho půjčil nějaký prachy. No. Půjčil jsem si od něho jako dost peněz, hodně peněz. A splatil jsem mu půlku. Zhruba půlku. No. A jde mi o to, že mi řekl, že mi nemusí vracet tu druhou půlku. S tím, že mu něco dohodím. Co? On je gay. To jako není nic špatný. Víš, jak to myslím? No, chápu to. Však na to není špatný, no. Já mám spoustu kamarádů, co jsou jako na kluky a jsou v tému. No, to je v pohodě, ale... Divadle, to je... Kámo, řekl mi, že mu nemusím vracet tu druhou půlku, když mu dohodím někoho, kdo s ním stráví jakoby večer. No, napadl z mě ty a teď ti... Já tě reálně prosím, jestli to pro mě uděláš. Co? Potřebuji asi s ním strávat jednu noc a vyspal se s ním. No nebudu s někým spát, bude. Já tě žádám na kolenou, prosím. Já už jsem zoufalý, já mu nemůžu vrátit polovinu. Sedniš tady, vole, posaď se a uklidni se. Kdo pár ty běž, vole. Máš tady kutu, kámo, kámo, já to nemůžu. Můžeš to pro mě udělat? A co po mně jako chceš? Já chci, aby se s ním vyspal. Peníze pro mě, je to hodně peněz a dám něco z té druhé půlky. Hlavně, ať mu to nemusím vracet. Co je na tom, že se to nikomu neřeknu, kurva? Co to je, vole, za... Hej, kamo, víš, co mi teďka říkáš? Ty po mně chceš, aby měl něco s tvým, vole, manažerem, který se mě absolutně netýká, ale já jsem tady přišel počulit, vole. Co je na tom, se víš, podstat? Ne, když to prdele s tím, můžeš mi... Co je na tom? Se vyspat se starým týpkem, co je na tom? Já mu tomu týpkovi třeba 52, vole, za chvilku mu upadne penis, vole, a co já budu dělat? Tam vole, hej, ale já bych to v životě neudělal, kdyby to má manažerka, vole, tak neříkám nic. Jo, dobrý, manažerka, i kdyby bylo 40-50, tak bych nad tím možná přemýšlel, vole, ale tím, že je to borec, vole, a jakoby, jako chápeš to? Proč to děláš ty?
Já to nemůžu udělat. Proč byste nemohl udělat ty, vole, když tě znám, vole, určitě si myslím, že po večerech na tebe tajně touží, vole. Jo, prostě, to pro mě, ne, to 100 tisíc. Za 100 tisíc. Kámo, tak nejsem žádná prodejní mrtka, vole, kterou si koupíš za 100 litrů, že... Co je na tom se vyspat s ním? Ale tam nemusí být, vole, spančavu, jenom vyhulíš nebo něco. No, no. What the fuck? Hej, to je fakt úplně nejvíc crazy, kámo, tohle po mě nikdy v životě nikdo nechtěl, ty vole, a říkám ti, já ti tam můžu, já nevím, můžu tam přijít, vole, říct mu prostě, jako by to šlape to, vole, nevím co, forget, forget. Takže s ním prostě uděláš, půjde, uděláš to, že s ním půjdeš ven. Hej, ne. Já tě žádám, prosím, vyspí se s ním, kámo, je to, já ty peníze teď nemám. Pšt. V klidu, vole, uklidni se. Vyspí se s ním, jen mu, vyspí se s ním, prosím. Co to meleš, vole, já s nikým spat nebudu, vole. Prosím, vyspí se s ním. Jestli chceš, můžeme mu, vole, natočit nějaký pozdrav, vole, můžeme mu říct, že čau, zdraví tě, vole, ten a ten, nevím, možná, vole, můžeme zajít třeba na jídlo, vole, s ním, já nevím, co vám prostě, ale, vole. Jako, takže, k čemu mu bude, vole, kurva, pozdrav, jako, vole. Já nevím, co, tak vás bude vidět, viděl, mě nikdy neviděl, ne, vole. Takže, když mu... Takže jestli to chápu, takže když tě natočím a jako třeba mu to sedne, tak jako se s ním jako vyspíš? To nebudu s ním spát, vole, ale můžu ti pomoct tím způsobem, vole, že prostě, nevím, že prostě můžu mu říct, já nevím, že čau, prostě zdravím tě, uživej den, vole, já nevím. Jako co po mně chceš? Takže se s ním vyspíš? Nebudu s ním spát. Tak byl by si schopný si třeba, já nevím, jako... Já mu nebudu s ním mít nic. Za 100 tisíc? A vtáhni do prdele s penězma, vole, nechci to. Za 100 tisíc. Hej, paru mě to aj normálně štreká, no. Už jsem, fakt mám, vole, chuť třeba i odejít, vole. Víš, to začal ti dobrý čilo, vole, pohodičko, a tohle jsem nečekal, vole, že na mě vědej s takovým masáčkama. To by bylo úplně šílený, víš co. To je, vole, crazy. Tak kdybys mu třeba řekl, jako já nevím, jako čau, jako třeba do kamery, třeba jako, že třeba to něco změní možná. No můžu. Já si vezmu zrcadlovku asi. Nevadí? Mně to bude na ten suchu? Pohodě. Říkám, ale to nejvíc nejsi, to je. Tak to je zrcadlovku. Já si ji nastavím, počkej. OK. No, tak asi jako můžem, no. Čus. Co po mně chceš, vole, prostě? Zkus si sundat triko nebo tak něco. Kámo, nebudu si dělávat tričko. Prosím, kámo, tam zastatí. Kámo, nejsi mi na žádný pornocastingu, ty vole. Zkus kalhoty, nebo zkus jako se... Já ti na to seru, vole, ono pár dní se pěkně, vole, já odcházím prý. Ty vole, tak, Dané! Řekl jsi, že mu zamáváš do kamery. Nazdar, nazdar, ty dětku starý, vole. Co? Kamu? Tak si sundej trochu kalhoty nebo něco, ať... Víš, kamo, co mi odpustí, pade. Se do tě napadne, vole, a ryba si tady ne, vole, a do já ti říkám, ty vole, že... Ještě jednou na nešatu, nech se, vole, kdo pádne zní tady, vole, s kým... Kamo, za... Pad... Mrdám tě. Kamo, říkám ti. Ty vole. Do prdele. Jeď. Dám ti 150 tisíc, když si splíkneš to tričko. Ježiši, ježiši, dobrý, dobrý. A vole, ještě jednou, kámo. Hej, ptáni s tím, kámo, do hajzlu, vole. A ještě jednou. Kámo, ty jsi mi, vole, tady urval mikrák, vole, teď. A všichni jsem ti řekl, kámo, opoveš se to někam dát, vole. Opoveš se. Fůj. Tak když mám zlatýho retrievera. Ty se jdu na zlatý retriever. Já tě žádám, prosím. Sundej si ty kalhoty jenom pro... Kámo, běž s tou kamerou do hajzlu. Běž. Jenom ty vole tričko dolů. Co, chceš vidět moje tričko, čo já tam marketu, ale mega velký svek, má tady výtah, vole, do hajzlu. Ej, opovaž se tohle někam dát. Jinak co, já mu to pošlu? Co, zabiju tě, fakt, se na to. A vole, vyvodím mu vole péroty sám. Prostě to uděláš. Dobré, slíp. Dobrý, sorry. Co se to kurva stalo? Takže dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video líbilo, já doufám, že to Forgen vidí a doufám, že nebyl nasranej a doufám, že teď nepsal nějakému pseudomanažerovi.
Jo, bylo to trošku dneska delší, ale chtěl jsem vám to tady dát a přišla mi jako škoda to tady nedat, jo, ale tak co už. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, se vám líbilo, nechte dát like, odběr, takhle se s ní s váma loučím lidi a zatím...